Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady opravdu malinkatý aktulky, který se týkají opět Hollowoods, takže se na ně vrhneme. Jak si můžete všimnout, na dnešní aktulky jsem v bílé a fialové, protože tyto barvičky měly nejvíc hlasů a jako mazlíčka tu mám mantičku. Já doufám, že opět nezapomenu napsat komentář a připnout ho jako minulý týden, takže když uvidíte připnutý komentář se srdíčkama, s barvičkama, tak můžete se zase zapojit do vytváření outfitu. Každý prosím jednu barvičku a jedno zvířátko do jiného komentáře, ať jsou ty komentáře oddělený. A pokud už tam bude zvířátko, který byste chtěli napsat nebo barvička, tak na to dejte like. A podle nejvyšších lajků já zase příští týden vytvořím outfit. Tento outfit za mě, takhle když se vám nastavím, očkat asi z téhle strany, ať vidíte i taštičku, za mě osobně nic moc. Já jsem včera měla úplně naprt náladu a neměla jsem vůbec nic chuť dělat. A jo, díky. Fakt díky. Já nevím, prostě ty lidi jsou úplně bezohlední, úplně mi podupala mýho malýho paníčka. Ach jo. Každopádně, setík jsem předělávala asi 6x, jsem se vracela do stáje, protože jsem s ním nebyla spokojená a ještě stále s ním spokojená nejsem. Vůbec se mi nelíbí tady ta tmavě fialová barvička, ale pastelový nosím furt, tak jsem to chtěla trošku obměnit a vůbec se mi to podle mě nepodařilo. Nic, nebudu to okecávat, jdeme se podívat, co tu dneska máme. Tak, mělo by to být více magických aktivit. V news se Star Stable Team moc nerozepsal, takže pojďme se podívat, jestli je to, co si myslím, že to je. Já jsem teda, co se týče světýlek, farmila jenom 2 dny, tu středu, co vyšly aktulky, tak já jsem úplně závislačila strašně, asi do 3 do rána jsem tady seděla a odemkla jsem vlastně celý tenhle ten Path of Whimsy a odemkla jsem, myslím, že polovinu toho, ty runologie a potom jsem zjistila, že vlastně ten třetí level je maximálka, která je zatím odemčená. Takže jsem si řekla, že už dál jako farmit světýlka nebudu, protože jsem to skoro vlastně udělala za 1 den. A potom jsem včera měla náladu farmit světýlka, takže si můžete všimnout, mám 9262 světýlek. Já to teďkon odemykat celý nebudu, jenom se tak jako letmo podívám, co tu máme. Playful Spirits. OK, Hemera, jo, tady za to, tady to mám hodně ráda, za to padají XPčka jak prase, za ty vykřičničky tady, takže to fakt mám radost. A máme tu teda ještě Riding Gear, to si asi odemkneme. Oh, tu je petíček! No tak ale jsem s tím. Pojďme se podívat na petíčka, já teda nevím, kdy ho najdu, tady je taštička, tu mám koupenou, tady je nic, teď já fakt nevím, jestli, počka, podíváme se sem. Jo, tu jsou mazlí, oh, to si děláte prdel, o, oh, můj bože, ty jsou boží, o, oh, ježiš, ten kůň tady zase šílí, ale o, oh, můj bože, ty drápky růžové, o, oh, tak to je super. Počkat, já jsem odemkla mazlíčka, kde ho mám? Jo, a tady máme teda jeden setík už, který nevypadá úplně nejhůř, ale ježiš, ty kalhoty jsou k tomu příšerný. OK. Ty kalhoty se mi opravdu nelíbí a já jsem odemkla, kde jsou tady zvířátka? Já chci zvířátko, který jsem si odemkla. No dobře, já mám takový pocit, že buď jsem dement a jenom tady prostě jiný zvířátka jakoby nevidím, a nebo je dement někdo jiný a opět se aktualizace neobešly bez chyby. Cesta země ještě stále není odemčená, jak si můžeme všimnout, takže to ještě nic, ale jako toto mě fakt štve. No, hele, tady to je doslova napsaný, 2 magické lišky. Teďkon se ještě podívám sem, tady jsou další mazlíčci a tu by měly být králíčci. Já si to just odemknu. Tady jsou pak ještě teda v oblečení a hele, víte co, odemkneme to takhle a prohlídneme si alespoň to oblečení a výbavu. Tak, co se týče teda tady těch věciček, tak tady... Tak, co se týče teda oblečení a výbavy, tak tady takhle vypadá tento set. My se ho ani neprohlídneme, protože já mám nevhodnýho koně.
Jo, přesně tak, dámy a pánové, neprohlídneme si nic. Jo, to je super úzda. Dobře. Tak jo, já jsem s dnešníma aktulkama opravdu spokojená, protože mazlíčci za 700 odemknout, který v prodeji ani tady nejsou. Vlastně se za těch 700 můžu takhle na ty mazlíčky kouknout, můžu se s nima vyfotit a dál si můžu jít po svých. To je opravdu bomba. Já nemůžu vydat aktulky, ve kterých prostě nebudu nadávat, protože tady to prostě nejde v této hře. To nejde, to je vyloučený. Já nevím. Ach jo. A tady ten setík, až na ten top, teda tam zase ten holej pupek, se mi celkem líbí, ten je fajn. A tu máme teda další dva mazlíčky. Předpokládám, že jsou stejně nefunkční jako ty... Počkej. Takže až teďko mi došlo, já jsem si jakože nekoukala na spoilery, co bude a co nebude. Každopádně ty mazlíčci, ty lišky já si upřímně nepamatuju, jo? Ty jsou určitě k Anté a Hemeře, ale ti králíci jsou k těm runovým Claydesdaleům. A teď jsem teda jako úplně nejvíc nasraná, jako bez pardonu, protože fakt jako to nejde jako vyjádřit slušně, protože když si vezmete, že si kupujete podělaný, drahý mazlíčky za kolik stojí, 350, 450 starcoinů a oni je sem mrdnou jen tak jako zadarmo, protože prostě lights pro mě jako není žádná cena. To si tady projedu hodinku po lese a mám těch 10 tisíc nafarmených. Zvířátka, za který dáte starcoiny, oni vám dají teď jako zadarmo. To je fakt super, ty vole. No, já nemám slov. Já jsem možná dnešní aktulky asi radši ani nechtěla vidět, protože teď jsem fakt jako extrémně nasraná. OK, takže to by bylo k dnešní aktivitě tady v Hollow Woods. Co se týče semínek, na ty se mě často ptáte, k čemu slouží. Semínka, já jsem třeba na spoilery nekoukala, takže nevím, ale jako předpokládám, tak jako když to vezmu selským rozumem, tak semínko je jakoby se zasazuje do země, že jo? A když tam máme k té runologii ještě cestu země, tak předpokládám, že ta semínka jakoby budeme potom někdy jako potřebovat do tady té cesty, jo? Takže semínka ještě nevím, k čemu jsou, aktuálně předpokládám k ničemu, ale typuju, že až se odemkne ta cesta té země, tak se tady s tou cestou odemkne možná i tady ta zahrádka a nějak tady budeme zahradničit, farmařit, nevím. Takže to je taková jako moje úvaha, co se s těma semínkama bude dát možná dělat. Nevím přesně, jo, fakt jsem se nedívala na žádný spoilery, takže tak jako selským rozumem tady tak jako uvažuju. No, nicméně, ještě to není všechno, protože s dnešníma aktulkama ještě přidali nový podsedlový dečky. V globálu můžete najít takovýhle dečky, který si asi neukážeme, protože ano, mám poníka, na kterýho se nedají dát. Každopádně dečky jsou... jsou topový a stojí nekřesťanský peníze, takže tak. Dnešní aktulky byly opravdu kratoulinký a i to, jak málo jich je, tak mě dokázalo vytočit natolik, že mám chuť to tady zase rozmlátit. Takže příští týden se můžeme těšit na vánoční vesničku. Se na to zase společně podíváme, doufám. Teda teď budeme mít nějakou někdy dovolenou. Teď se nejsem jistá, kdy přesně. Já mám až ten další týden, takže nevím, jak to příští týden dopadne, jestli se podaří Danka vyhnat z obýváku, aby jsem to tady mohla natočit. Každopádně napište mi do komentářů, kolik z vás si koupilo ty magické mazlíčky, co jsou dneska teda za ten Lights. A kolik z vás bylo stejně vytočených jako já, protože toto mě opravdu zajímá. Fakt jako extrémně naštvaná jsem. No nic, já tu na vás nebudu dál šířit negativní energii. Doufám, že budete mít lepší den, než teda já po tomhle s tom, co jsem zjistila. A já se s vámi dneska loučím. Pokud se vám video líbilo, což si nemyslím, protože zase tady šířím negativitu jak prase, tak přece jenom můžete dát vidět lajkem.
A my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Tento týden ještě plánuju pokračování ze stáda, mám tam předtočený dva díly, takže doufám, že mi do toho něco nevleze. A potom mám přeložený dva magický zimní koníky, takže potom bude pokračování i jurvických koní. Tak a teď držte palce, aby na mě nepadla lenost a nevyprdla jsem se na to. Tak jo, pokud se vám líbí má videjka a ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. A dneska už vás nebudu zdržovat. Mějte se krásně, užijte si den. Ahoj!